já jsem MG Fitman a vítám vás u dnešního videa a doufám, že když budu mluvit takhle, tak dáte odběr se zvonečkem a když dáte odběr se zvonečkem, tak to bude hrozně super, prosím. Dejte ho tam a dejte lajkos a napište vám, jak sám líbí MG Fizzy, jo. Petardy, brousky. Fizzy má nějaký svůj nápoj, nebo co? Postavil jsem zdarma obchod na limonádu. Odběratelů, to je úžasné. Cože? Fizzy má milion odběratelů. To je extrém. Milion odběratelů, to je úžasné číslo, které mám díky vám. To je šílený. A proto jsem připravil obrovský speciál. S kamarády jsme postavili ten největší stánek, kde jsme rozdávali naší limonádu úplně naší limonádu. A dokonce můžeš jí mít i ty. Tak sleduj až do konce. Ok, chat, jakože asi gratuluju, jakoby. Třeba jednou MG Fitman taky hitne. Ok. Fizzy drink je tady! Ochutnej. Fizzy drink, ok. Na to, co Fizzy točí, tak mi přijde, že reálně má i něco v hlavě, jakože. Unikátní fyzio. To vypadá dobře, plechovka pěkná. Limonádu z tý chutí, maliny, tropického ovoce a koly z vitamíny a bez konzervantu. Ok. Navíc každá plechovka obsahuje QR kód, díky kterému můžeš po naskenování vyhrát opravdu zajímavé ceny. Tak a to jako není špatný, ty kokos. Otázka je, jaký tam je to RNG na to, aby si vůbec vyhrál ten PlayStation, jakože. Nejbližší večerky, protože Fizzy drink najdeš pod. Pokud byste chtěli, abych otestoval Fizzyho drink, dejte na tohle video aspoň 2000 lajků, ok? 2000 lajků a otestuju Fizzyho drink. Celé republice! Tak jo lidi, momentálně už se nacházíme ve stánku a ten stánek. Mě úplně to přeafektování je úplně šílený, ale že jakou má kirku na krku? Tak nám trvalo postavit fakt dlouho, stavili jsme to asi 2 týdny, museli jsme ho nabarvit a pořádně vytunit, teď už vypadá fakt. To je, já úplně nedávám nějakým způsobem to jak mluví. A já jsem MG Fitman a vítám vás u dnešního videa a doufám, že když budu mluvit takhle, tak dáte odběr se zvonečkem a když dáte odběr se zvonečkem, tak to bude hrozně super. Dejte lajkos a napište vám, jak sám líbí MG Fizzy, jo! Asi by mi praskla hlava, jakoby, nevím, nevydržím tak dlouho v křeči. Máme tady už miliardu Fizzy drinků a myslím si, že můžeme začít rozdávat. Tak jo! Milion Fizzy drinků, legit jich tam je kolik? 40 a mají ještě tamhle vzadu. Ok, ale mají jich asi milion, jupi! Opravdu luxusně, hlavně všechno je zadarmo. A jo lidi, pokud chcete taky vaši oblíbenou přichuť Fizzy drinku, stačí zajít do nejbližší večerky a pokud ho tam ještě nemají, stačí ukázat fotku u pokladny a oni ho určitě dostanou. A jakože mojí fotku nebo fotku toho chat? Mojí fotku nebo čeho fotku mám ukázat? To je pravda, no ale kde je no, tak chat, stačí ukázat fotku a máte to. Domča! No lidi, já se nacházím. Reálně, jestli tohle funguje, tak to je extrém. Já dám jednou challenge, že budu hrát Fortnite a budu mluvit jako Fizzy. Tady z boku našeho stánku, kde jsou tady ty důležitá pravidla. Pojďme si je přečíst. Tady je zákaz konzumace jiných nápojů, tady se pije jenom Fizzy drink. Pak tu máme zákaz lezení po střeše stánku. Reálně si neumím představit, že bych se takhle choval a potom bych nakráčel mezi svoje felas prostě třeba venku, jakože já nemám kamarády, jo? Sorry. Ale teď si představte, že prostě točíš takový videa a pak venku nakráčíš a zdároši, jsem prostě borec a pak tady, a víš jakoby, nevím no. Protože by se nám ta střecha propadla tam se. Ale ono jim to asi funguje. Ono jim nějakým způsobem to cílí na ty děti, takže to prostě funguje. Les nesmí. A pak tu máme zákaz placení, vše je zdarma, což je fakt super, ale žádný zákazníky tu nemáme. Tak si pojďme zavolat. Hele, kdo tu je? Přijďte na Fizzy drink. Hej čet, jakoby, to, jako reálně. To je skvělý nápoj. Doufám, že někdo přijde. Lidi, zcela upřímně, postavit takhle obrovský stánek je můj splněný sen, protože vždycky, když jsem byl malý, tak jsem si v létě na zahradě postavil malý stánek s limonádou a prodával limonádu. Já jsem dlouho neviděl žádný video od Fizzyho a myslím si, že to na dlouho bude poslední, který jsem viděl. Ano, celý svojí návštěvě a díky tomu jsem si mohl vydělat i na svoji první kameru, ale každopádně lidi, říkám si, že doufám, že jsme se vám tímhletím zdarma stánkem dobře odvděčili za 1 milion odběratelů a ještě jednou. Já
tady rozdávám dohromady už skoro 300 tisíc a nemám ani 200 tisíc odběratelů a on udělá speciál za 1 000 000 odběratelů, že rozdává svůj drink zadarmo. Já to celou dobu dělám blbě a budu to muset asi přehodnotit, protože za to, že koukáte na moje streamy na Kiku, tak na Vánoce můžete vyhrát PlayStation, jenom za to, že koukáte na moje streamy. A on reálně tím vydělává třeba 500 000 měsíčně a za 1 000 000 odběratelů vám dá svoje drinky, který má vlastně skoro zadarmo. A pokud byste chtěli další video třeba s tímhletím stánkem a postavíme ho někde jinde a třeba ještě větší, tak běžte dolů a klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 50 tisíc, tak běž... Já chci taky, prosím, dejte na tohleto video 50 tisíc lajků. Když dáte 50 tisíc lajků, tak přijdu do vašeho města a dáme si Fortnite někde venku, co vy na to? 50 tisíc lajků, deal, easy. A klikejte! Tak jak můžete vidět, zase si nalavu ten stylový... Víte, co je na tom nejlepší, že oni tak mluví všichni? Kofujský klobouk a v každém mám fizi drink, malinu a tropical. Mám to tady pěkně zmixovaný, takový super drink fizi mixíček. No a... Já to nedávám, já jsem asi starý na to. V ruce už držím tady mobil, kde mám fizidrink.cz, takže si tu stránku oky načtěte a můžete si tady zahrát takovou minihru. Je tady kocourek Borísek a startujeme, jedeme, musíme přidržet, hop, hop, hop. A jedeme, no schválně, kdo udělá to největší skóre, teď jsem chytil plechovku, tak mám nějakou výhodu, super, no rozhodně vyzkoušejte a já se jdu nabumbat. Čau kluci, dneska jste první zákazníci, chtěli byste... To je stage, ne? ...ochutnat naší limonádu, máme tady malinu, kolu a tropical. No jasně, a jaká chutná nejlíp? Všechny jsou nejlepší, můžete si vzít klidně všechny tři. Všechny jsou nejlepší? Tak já si dám ten tropical třeba. Tak jo, tak se ho můžeš vzít tamhle a můžete si ho vzít domů, je to dneska zdarma všechno. Zadarmo? Jo. Super. Tak se mějte. Děkujem. Není za co. Super lidi, už máme první dva zákazníky. Nemám slova. A pokračujeme. Dobrý nemám den, slova. Chtěli byste ochutnat naše limonády? Co to tady máte dobrýho? Máme tady limonádu malinu, kolu a tropical. Jo, tak můžu kolu? Ano, přijde? Můžete klidně všechny tři, jestli chcete. Dneska je všechno zdarma. Fakt? Tak ano, to, tak já vám dám všechny tři. To já to rozdám děvčatám důchodáku. Výborně, to budou mít určitě radost. No a když to rozdáte a řeknete, že to je zdarma, tak určitě přijdou všechny. To jste hodný. Lidi, hlavně nesmím zapomenout zmínit, že na každý plechovce, kterou jsme dneska rozdali, anebo kterou vy třeba koupíte, tak je QR kód, který když naskenujete a opíšete kód, který je dole, tak můžete něco vyhrát. Roztočí se vám taková animace a je tam plno cen. Je tam například iPhone 15, PlayStation 5, Xbox a nebo dovolená s náma v Dubaji. A nebo stačí koukat na moje streamy a nakoukat si body a za ty body máte jistou cenu. Kik.com/mgfitman. Parku na světě, takže budu vám držet palce a... Ale jako chat, na dovolenou s Fizim, že by mě naučil tu jeho mluvu a naučil by mě nějaký business tričky a že bychom konečně hitnuli nějakých třeba 500 tisíc odběratelů, co? Umíte si představit, kdybych na dovolenou s Fizim, dámy a pánové, a přijel bych potom a jel bych ty streamy? To by nebylo 800 lidí na tom na streamu, ale my jsme měli 5 tisíc a Grailus by byl někde úplně, že a teď by byl tady MG Fitman a let's go a jeli by se bomby chat. Oh my god. A třeba pojedeme s... Že bych si dal novej životní goal? ...na s váma. Lidi, chtělo by to víc zákazníků, takže... Reálně to nefíluju vůbec. Pojďme do ulic a nalákáme všechny lidi do stánku. Haló, lidi! Všichni, kdo jste dneska tady, tak přijďte do našeho stánku, kde prodáváme ty nejlepší limonády na světě. Tak je prodávaj, anebo je mají zadarmo. Týpek asi nejel podle skriptu, že? Světě s příchodí maliny, koly a tropiku. S vitamíny bez konzervantů a se sníženým obsahem cukru. Tak doufám, že někdo přijde, ale vypadá to, že to zatím nefunguje. No, myslím si, že bude lepší, když si k sobě pozveme lidi přes můj Instagram. Takže natočil jsem storíčko, kterým jsem všechny pozval a snad za námi někdo přijde. Vypadá to, že Fizio reklama zabrala, protože momentálně je náš stánek plný. Let's go. Myslím si, že tohle je fakt super, takže prodej může začít. Prodej může začít. No. Zákazníku, tady máme fakt hod. Ale jako hele, když to těm lidem udělá radost, nemám proti tomu vůbec nic. Pokud dělá content, který lidem dělá radost, což předpokládám, že dělá, a nikomu to neubližuje a ještě udělá lidem radost takhle, já jsem s tím naprosto OK. Ale je to extrémně přeafektovaný, je to šílenost. Lidi,
upřímně jsem rád, že na tuhle akci dorazilo tolik lidí a skvělý je, že všem fizzy drink i chutná, ale je na čase ukázat něco, co jsme si taky připravili. Okay. A to je náš maskot. Oh! Dobře, to má úplně posunutý na jiný level. Maskot fizzy drinku vypadá úplně stejně jako tenhle kolovej drink. Oh, fakt? To jsem si vůbec nevšimnul! Ty brďo! Děkujeme za tuhle informaci! Je to totiž fizzy drink kola a... Není to možný! Ale maskot! No, myslím si, že by si mohl s dětma trošku zatančit! Čau, Domino! Pomoc! Čech tam tu kofolu. No, ty si děláš srandu s kofolou, jo? No, je totiž hrozně moc chutná. Jo, to mi chutná, jo? No, tak to si myslím, že by se měl udělat velký test a zeptáme se lidí, co jim chutná víc, jestli kofola nebo fizzy drink. To je skvělý. Reálně se tohle jako smí? Asi jako jo, jakože... Skvělý nápad! Udělali jsme rychlý test u 6 zákazníků a 5 z nich... Doufám, že jim ty brčka vyměnili, jakože... To je skvělý nápad! Udělali jsme rychlý test u 6 zákazníků a 5 z nich hlasovalo... Asi jim to vyměnili, je to dobrý. Pro fizzy drink, ale posoudit to můžete i sami a svůj názor napište tak... Borci, co sledujete tohle video, dejte těch 50 000 lajků, já udělám test na fizzy drinky. Jestli to dáme, tak to zvládnem. Hej. Komentářů. Tak jo lidi, a teďkon přišlo na řadu kolo štěstí, kde si naši nezákazníci můžou vytočit až 10 000 korun. Ty kokos, ale to je dobrý, počkej, 10 000 korun dárkový poukaz do Fizzy Shopu, oka. Fizzy Shop, což je fakt paráda, už tady máme řadu, takže můžete postupně. Tak jo, tak. Začínáme první. Můžeš jít jako první, tak, a můžeš si zatočit. Tak. Vyhrál fizzy drink, který už je tak stejně zdarma. Borci, mohli se tam dát aspoň třeba 50 korun nebo stovečku, aby si mohli něco koupit. Dobrý, další nazadu. Další, tak toč. No, co to bude? Tak, točí se to docela dlouho a je to kola. Tak můžeš jít další rovnou nazadu, ať to odsejpá. Tak, a to je zase kola. Kola! No lidi, jsem zvědavý, jak dlouho bude trvat, než padne ta poukázka. Doufám, že to nebude tak rychlý. Mě by jako reálně zajímalo, jako kolik mají zaplaceno za to, aby tohle hráli, jakože. Asi dobře, pravděpodobně. Ale jako to je fakt šílený tohle. A je to tropiko. Tak rovnou další. Ať chutnáci. Tak, zatoč si. Ne. Já ho dám. Dobře, no. A má radost, to je super. Taky lidi, já si myslím, že dnešní akce už je na konci, protože, jak si můžete všimnout, tak začíná se nám docela stmívat a moc jsme nemysleli na teplo. V tomhle stánku by nám v noci byla asi pěkná zima. To asi určitě. Ale pokud se vám tohle video líbilo, tak běžte dolů, klikněte a tlačítko lajku, pojďme. Ok, mě ještě zajímá, když teda vyhráli 10 000 korun poukaz na jeho shop, tak jak to vypadá? To má teda v tom shopu, ok, fizzy merch, hračky, stolní hry, ok, takže pravděpodobně si tady může koupit i nějaký stolní hry, což je docela fajn, jakoby, protože reálně ty můžeš nakoupit ty stolní hry a když budeš dobrý businessman jako fizzy, tak si nakoupíš všechny hry a pak je prodáš. A teď ty drinky, mě by zajímalo, ten drink, jaký má složení. Snížený obsah cukru na 100 ml 5 gramů cukru. OK. Je škoda, že neudělal nějaký drink kompletně bez cukru. To by bylo úplně super. Složení pitná voda, cukr, karamel, bla bla bla. Aroma včetně kofeinu. OK. Tak to moc nejsem spokojený, jelikož to obsahuje kofein. A to mi úplně nesedí, když jeho cílovka je kolem 10 let. Tak to jsou produkty, které obsahují kofein. A já nevím, jestli víte, ale kofein prohlubuje hyperaktivitu u dětí a není to úplně fajn, protože kdo víte, jak kofein funguje a co kofein je schopný dělat s lidským tělem, kort jako když jste dítě, tak to úplně fajn není. Tady v tom vypadá, že kofein nebude, takže kofein bude asi jenom u příchutě kola, což dává smysl, protože tam asi nějaký kofein musí být, když je to příchuť kola, ok. Jakože takhle, furt si myslím, že to je lepší než energy drink. Když vynecháme příchuť kola, který je kofein a není tady napsaný kolik, tak je to pořád lepší, než aby děti pily energy drinky. Ale furt si myslím, že je lepší, když pojete na jimbeam.cz nebo jimbeam.sk, kupíte si mox Daily Plus, ve který není kofein, ani žádný energie, ani žádný cukr, ani nic. A když dáte kód MGFITMAN5, tak máte 5% slevu na celou objednávku. A si myslím, že dál už nemusím protáhnout tohle videjko. Dejte lajko se a ochutnáme fizio drink. Zdarec!